Martošu, řekni ahoj lidem. Ahoj lidi. Martoš, tady našel nějaký echo. A mě zlobí nahrávání, asi nevím, asi mě exploduje počítač brzo. Co děláš, Martošu? Momentálně píšu SMS-ku Toma. Martošu, máme hrát Borderlands. Kurva, Martošu, tady je nekonečná propast. Ale ne, je propast. Save. Se pojď podívat. Deep. Koukej tady dole. Ty vole. Že jo? To je něco jak Mrakodrapy Funeral Tournament. Mám jít za Jackem, prej. Quake je lepší, Martošu. Je. Quake je sračka tohle. Martošu, neser mě moc. Neser mě moc. Dojedu a dám ti židlí přes tlamu. Nevadí. Kurva, ono se to tady odráží. Aha, můj revolver se odráží všude. Co to je za vysavač, ty vole? Fakt, že je vysavač, čeveče. Má oči, dívej. Já koukám, no. Malej chlapík. Martošu, není čeho. Martu, ty jo, ale jede teda kurva rychle. Jdem. No. To je teda pěkný kancel tohle. To je kvalitní oficír, no, jako. Mm. S výhledem. S kurvenýma bazénkama. Na ničící se země kouli. To je ten měsíc skurvenej, kde jsme byli. Jsem říkal, že půjdem do vesmíru. To je ta láva, do které jsme pořád padali, jak idioti. Nejspíš. Jako pěkný výhled, to jo, no. I knihovna. Hele, počkej, schválně, jestli to je ten samý model. Ne, není. To má tady nějaký krb. To jsou dva modely, co se opakujou. No jo, proč má ten retard krb u knih? Já vím, že to je jako atmosférický, že si sedneš do křesla a čteš si knížky, ale... Říká, že by mu nenamrzli, jo? Asi. Martošu, to vypadá, jako kdyby ten krb měl oči a pusu. Hele, vidíš, tady po stranách má... To je Pac-Man. No, jasně. Taky mě to napadlo. Oči. A hoří mu pusa. Nebo... kosatka. Já se ani nebudu ptát, kdy jsi přišel na kosatku, Martošu. Další echo, prej jsou sexy. Chceš, no, strašně. Of course. Martošu, vysávač furt vysává. Babce, nevysávaj furt, přeď mě. Ty vole, to jede jak svině. Martošu, nesleduj tam vysavač. Do prdele, Martošu, my zase střílíme, hvězda smrti, Alderaan. Kurva. Tady takhle z výšky, to je větší, než se zdá teda. To jo. Prdele práce. Tady už jsme byli jednou dneska. Kněžské stanice, ano. Ale nějakou jako podezřel velký klid, Martošu. Dahl, jo. Vždycky, když jsme hrávali jedničku, tak Wolf musel mít všechny zbraně Dahl, pač to je idiot. To my ale všichni víme. Vždycky musel mít v inventáři jenom dáhl. Já nevím, Wolf kam jdeme. Dáhl. To je unikát, Martošu. To je charakter, kapacita sama o sobě. Unikát. Ten je jenom jeden. Aha, Martošu, hele, toliko k žádný akci. Au. Ty vole. OK. Prej tam byl barel, čověče. A v něm byl Karel. Neviděl jsem ho. Já taky ne, no. Já jsem se ho viděl až potom, co vybouchnul mě do ksichtu.
Já bych přísal, že jsem viděl, jak z toho grázla vypadne kam Moonstone. Co jsme naposled kupovali za Moonstony? Já myslím, že jsem otevřel granáty nebo něco. Že mám jenom jeden, víš? Já se mrknu, kolik mám. Já mám 10, no. Čili jestli najdeme Moonstone bednu, tak máme problém, hele. Poměrně. Kurva, Martošu. Počkej, já to. Já tě pojistím, neboj. Hele, ninja. Víš, co by bylo fajn? Kdyby Borderlands 3 nebyla jenom kopie dvojky jako tohle sto. Když jsi dvojku nehrál, to by to moc nevadí, ale... Je docela jako brutální, jak málo toho změnili. Kurva, Martošu! Ty máš docela potíže. Jo, já tady bojuju o svůj krk. Nic neřekneš. Ještě jeden tam prej někde. A další vysavač. On to je skoro silnější než ta sračka, co mám teď. Co? Že to je skoro silnější než ta sračka, co mám teď. Ten je unovej? Ne, ten co vypadl z toho mechanického hovna. Martošu, tady je bedna! Nic moc. Jaký laser? Laser. Tak to otestujem. Tohle je korozivní. Huh. Ty vole. To jsi zahodil ty, tu modrou tu? Jo, jo. No, není to špatný. Konečně něco, čím nemusím mířit. To je vždycky pozitivum. Ano. Já mám vždycky pocit, že zabiju jednoho a z něj vypadnou dva menší. Hm? Ty generálové jsou takový kurvy. To je něco, co jsem aktivoval, nevím co. To musíš vědět. Pojď, prosím tě, to neřeš. Jestli to spustí nějakou sebedestrukční sekvenci, no tak hol, co mi s tím, no. To se hol nedá svítit, Martošu. Elektrika je drahá. I když já vím, že jsi jako generální ředitel ČEZu, ale... I tak, všechno je drahý, Martošu. Kurva, oni lezou až nahoru někam. Oh. Co tam je? Umírám. No to vidím, ale co, ale proč? Protože vole moc mariňáků je tady. Teď umírám zase já. No, jsi mě vyžeral. Ty vole. Děkuji. Za málo, Martušu, za málo. OK, budou nějaký monstra asi. Koukám, že se jim ve výzkumu něco pěkně skurvilo. Martošu, je tady speciální oskyt za 6000. Ty vole, chci ho. Mně to je jasný, kup si ho. Třeba ti zachrání život. Počkej, musím vypravit s tím, vole, mě zase otravují tady sráči. Snad tvoji přátelé, ne? Moji přátelé. Kurva, Martošovou jim to tady úplně zarostlo hnusem. Tady je vlastně nějaká živá kultura. So what? I need a rockstar. Martošu, nebuď muzikálně založený. Hobby.
Hubky. Tyhle malý kurvy jsou odolný vůči bleskům. Tork. Tady je kamera, Tome. Spadla. Zhora. To je jako když se střeluješ portál, teda kamerky v portálu. Když se podíval na tuhle místnost, tak tady asi něco špatně bude. Martošu, taky tvoje zbraně proti těm kurvám dělají hovno. Ty ta moje brokovnice docela účinná. To je dobře, protože ty moje laserovky teda vůbec. Ani blesková, ani normální. Teda, sice, ani blesková, ani korozivní. Ty náboje strašně dlouho letí, ale... Tak je to brokovnice, smutné, no. Víš co, to máš být nablízko, tam ti to asi nemá moc jako ovlivňovat. Kurva. Aha, ty vole, už vím, co to je, jak jsem tě říkal, že mě vyletěla pěst. No. Co na to přišel? Power fist. To jsem koumal. To mám normálně to. Talent point na to. A když se to aktivuje? Vždycky, když jako, chápeš, a tak prostě. A jo, počkej. Já jsem viděl, no, teď jak se ti vysunula. Já musím na tebe, ale víš? Ne, nemusíš. Před koukou jsi to udělal do vzduchu a viděl jsem to. Tak ono je to asi, já nevím, jestli potřebuješ. Martošu, tady je Harry Potter. Hele, dostali jsme ten čtvrtý slot na zbraně, konečně. Idioti, že jim to trvalo. To mě zase vyletilo. Martošu, máš čtvrtý slot? Mám to, ve. To je dobře, no však říkám, že máš. Prostá paráda. Před půl hodinou, ale. Co? Já už jsem ho viděl před půl hodinou. Ne, ten jsme dostali teďka ty trotle. Jistě? Ano. Teď jsem ho odebral jako odměnu za misi, Martošu. Jistě. Konečně nějaká změna oproti furt sněhu pojebanému. Teď jsme byli uvnitř. Já mám rád takovou tu přírodu, víš to. To vydrží tak dvě minuty, než nás zase hodí na měsíc. Nechci na měsíc, chci zůstat tady. Já taky ne, právě už mě nebaví měsíc. Se kurva na měsíci. Apollo a americká vlajka. A měsíc. Ano. Ale tak ten se nepočítá. Má to smysl s touhle brokovnicí vůbec zaměřovat? Martošu, já nevím, já se nemůžu trefit čímkoliv zjevně, takže asi jo. Dibi sound. A tyhle kurvy nejspíš platí oheň, co asi? Fireball, jo ano. Oheň a exploze. Páč teda koroze a elektriky moc neubližujou. Ty vole, tak to jsem ani nechtěl tady toto. Co jsi proved? Střelil jsem do prázdna a zrovna se tam objevila ta svině, takže ninja, jsem ji zrovna jo. Trefil. Zrovna jsem ji trefil a zrovna kritikal. Jo, dokonce krit? Aha. Pojď, tady nějaký chlapík s jetpackem. Já nemám nic, co by na ně pořádně fungovalo. Jako je to OK, jo, ale teda připadám si, že bych mohl být jako efektivnější. To prdele, oni mě schodili skoro dolů. Já se asi nedostanu... Martošu, já se nedostanu nahoru. Ty vole. No, tak se musí zachránit sám, protože já se fakt nedostanu nahoru, čověče. Jo, dostanu, tyjo, ale už jsem myslel, že to je bezradný. Chlapíku. Nabí. Martošu, tady asi mov. Líbí se mi. Hlavně je bílej, takže.
Jo, ta elektrika není nejhorší. Ale je podivný, že by ta elektrika měla být efektivní proti štítům, ale právě moc není na tyhle hajzly. Tady by to někdo přidělal špatně texturu, nebo ty dveře jsou kamení. Kamení? Co? Vidíš? Vidím. Já jsem blbec, ty vole. Ty jsi povolal ty, co? Idioty. Ano. Hele, tady probíhá nějaká pitva, Martošu. OK. Moment. Tady jednu tu kurvu pitvaj. Fast revolver. Martošu, každý revolver je fast. Jo, ale tady tento má ultra damage. Ultra damage, jo? Je označen jako červený. 165 damage. To není špatný, Martošu. Aha, level requirement 19, úžasný. Jo no, to jsem koukal, no, že ty pistole ještě nemůžeme použít. Čili tak k ničemu, Martošu. Ale stejně si beru. Ale dostanem se ven, jo. Už jsem se lek. Bychom se pak měli na chvilku postavit ke grindru a zgrindit nějaký ty modrý sračky, pač, a jich mám tolik, že to není ani vtipný. Jo jo. Dostaneme asi mov, Martošu, z toho. Asimov? Ano. Izák Asimov. Jo, on je na tom sloupu! Jsem ho neviděl vůbec. Sraný houby. Oh, OK, dobře. Martošu, ty lasery nejsou špatný, hele. Než ty si vůbec trefíš, tak já už ho mám mrtvýho. Tak, děkuji. Checkpoint. To je jako v Half-Life, když jsou na začátku ty headcrabové v těch tubách. No. A pak to praskne. Pajc kurvy rezonanční kaskádu. Pak jim to pláchne. Ano. I ve dvojce jim to pláchne. Tak tam jim to pláchlo už na začátku, tam jsou dávno v nějakým obležení kombajnama. Hele, tady zbraňová bedna co nejde otevřít, čověče. Aha. Moc s ním asi jde manipulovat teďka. No. Dostaneme něco. Sračky. Oho. Kurva, nechci RPGčko, ale jednak na to nemám level. Jednak na to nemám level. Dvojitý dveře, čověče. To vypadá jako včelí úl. Dvojitý dveře, čověče. Ježíš, tyhle malý nezabitelný kurvy. Počkej, oheň. Martošu, já mám vybavený 3 různý laserový zbraně. Mrknu na to. Ty podpalovací laserový jsou nejlepší. Mají nejlepší grafiku. No ale teda čekal jsem, že jim budou dávat větší poškození. Ač tohle jako k ničemu moc není, abych pravdu řekl. No ale to je lepší. Hele, to je i ten vědec z prvního Half-Life, koukej. No, teďka zales, počkej, on nám jde otevřít. Divo. Uvidíš líp, až nám otevře, tady, hele.
Greetings, Dr. Freeman. To je ten vědec z prvního Half-Lifeu. Zašílel, ne? Za ty roky, trošku. Trošku. Z Black Macy se dostal do vesmíru. Ano. Hele, další zbraň, na kterou nemám level. Jsi to smutnej? Nebuď. Vezmu si tu assault, jo? Mm-hmm. Můžu. Martušu, vem si to chceš, mě to nezajímá. Je demokracie, dělej si co chceš. Ano. Hele, jak se dostaneme dovnitř, mě radši řekni. Páč, děda vypadá, no. Že moc nápomoce nebude. Volá nás, ono to je dveře. Jaha. No a jenom, že šipka byla v tamtý místnosti, víš? To prdele, já to... To je královna, Martošu! A právě dolů spadnul zasraný Moonstone. Ta zelená sračka, co má na břichu, to je kritikál. Vidíš to? Aha. Měř na tu zelenou sračku na břichu. To se snažím, to Martošu, víc sakra hrajeme CSko, ne? My máme Profi Aim, Katovice, ano, 2015. Ano, jistě. Ty svině. Tady mají akvárko! A jsem myslel, že tady jsou bedny na Moonstone a oni to jsou stolečky. Hezké akvárko. To je skoro tak veliké, jak máme my. Pěkný rybičky. Jo? By ti sežralo obličej. Ani nevíš jak. Ty jsou tak roztomilé tohle. Hele, tady je další dokonce. A další. Další akvárka. Tu prdele. Teď máme problém, čověče. To je sraž, si to nic nedělá, vole, já nedělá, no, právě. Já do ní střílím jak idiot a nic se neděje. Teď někam zalézt, tak ho nemůžu ani dorazit. Pojď pro mě. Děkuji ti. Tyjo, to už jsem nečekal, že nějak dáme. Droni, do útoku. Bysme měli rozbít to akvárko, aby se žrali ty zasraný piraně. Vylapali po dechu. Po vodě. Po vodě. Kurva, ale ty laserový sračky pěkně kopou. Po chvilce. Až tako uvěřitelný není, ninja. Ninja mě dostal, Martošu. A já dostal jeho. Ale já mám nějakou ohnivou pistoli a popravdě jako není špatná, není vůbec špatná, pač ti můžeš strašně lehce headshotovat. Umíral. Já nejdu pro tebe, jenom jsem tady myslím viděl Moonstone, ale prý jsem neviděl Moonstone, pač tam není, Martošu, už běžím. To stihnu, neboj, budeš v pohodě, Martošu, budeš v naprostý v pohodě, jo? Revive me, please. Pojď. Thank you. Poletucha. Horsi. Ale za chvilku budeme na levelu, nebo aspoň já teda. A jak? Provedeme ta ta da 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 ta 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 da ding. Já furt nevím, jestli to jsou tvoje poletuchy, nebo jestli to jsou nepřátelský, kurvy. Já vím, že jako tam mají nápisy, jo, ale nikdy to stejně nepoznám, páč, tady je na mapě takových červených teček. Jo, taky se mi občas stane, že je vypustím a začnu po nich střílet. Ale jenom občas, jo. Tak, 3x za hodinu. Jaký rezist, ty vole. Protože jdeš ohněm proti ohni. To funguje možná v drsňáckých hláškách, ale v realitě moc ne. Zasraný ninja si myslel, že nám zdrhne, Martošu, víš? Ale to ještě nevěděl, o koho se tady jedná.
A vím, hodím to tam. Ta-da-da-da-da-da-ta-ta-ta-da-ding! Ty jsi zdechnul, čeče. Moje zbraň střílí jak totální hovno. Tak za chvilku se dingneš a budeš mít přístup k těm lepším. Nevím, jako moc lepší budou, ale budeš k ním mít přístup. Zasraný medic. Ding. Aha, to je Flame Marine. Na to ne ohněm, jo, prosím tě. Dobrý. Nedobrý. Ještě, že tady fakt není potřeba dejchat ten kyslík. Tady můžeme docela lehce oživovat. Medic nahoře, napravo. Já tady mám... ninja. Skautík, skurvený. Level up. Dingnul si, jo? Ano. Badass! Vidím. Rozdává tvrdé rány života. Je po něm. Ty ty raketomety, jestli chceš. Nechci. Prý vystřelí tři rakety najednou, člověče. A další raketomet, 2278 zranění. Teď můžeš, no, teď ses vyleveloval, teď to je patřičný. No. My jsme to zatopili, asi? Buď to jsme to odčerpali, nebo jsme to zatopili. Teď přesně nevím. Ne, odčerpali. No jo, tady bylo jedno z těch akvárek, no. Asi. Vladaf. Tady Martošu medvěd. Teddy bear? No, on ten pošahanej vědec chtěl svýho medvídka. Ou. Páč má nějaký problémy zevně. Kurva, do prdele, kolik královen můžou mít? Aha, ona je rodí, zrovna. Aha, no to je pěkný pruser, bysme se jí měli prioritně zbavit. Hotovo. Ty malý sráče okolo. I like the way. Ber si railgun, jo. Aha. Ježiš, no jo, ty máš méďu, špíno. Koho pichol, vole? Do kapsy. Kdo schoval? Do kapsy, to neznáš takovou tu klasickou adventurní feature, kde si postava dál třeba žebřík do kapsy? Ty jsi borec, vole, frajer, chrome, takový vědec, vole. Asi schoval do kapsy, vole, metrového medvěda. Ten tak někdo neumí, no. Martošu! Je na čase se rozloučit s lidma, ale pro dnešek už. Čau lidi, čau, čau, čau. Martošu, umíš moc hezky skákat. Děkuji. Papá lidi. Čau.